Dobrý den, jmenuji se Martin Šašek a vítám vás u dalšího videa o aplikaci Nearpod. Toto krátké video se bude zabývat vložením aktivit jiných nástrojů do aplikace Nearpod. Ten má mnoho aktivit, které můžou studenti provádět, ale jiné nástroje mají aktivity, které Nearpod zatím neobsahuje. Předpokladem pro vložení jiné aktivity do Nearpodu je mít tuto aktivitu už předpřipravenou. Jako příklad jsem zvolil dvě aktivity z internetových aplikací podobného zaměření, a to Learning Apps a WordWow. Obou jsem připravil tematicky stejnou činnost, přiřazování slov v obrázku. Nejprve zapnu editaci lekce, popřípadě vytvořím novou. Zde otevřu nabídku Add New a v záložce Interactive vyberu Web Content. Objeví se výzva k vyplnění webové adresy. Tu si skopíruju ze zdroje a vložím do řádku. Odkaz mohu zde dole hned otestovat a stránka se zobrazí v novém okně. Po automatickém uložení editaci ukončím a pro ukázku lekci spustím. Jako lektor vidím při slajdu s odkazem buď načtenou stránku s aplikací, nebo načítací obrazovku ke kliknutí. A jako student vidím odkaz na aplikaci, která se otevře v novém okně. Věřím, že jsem vám v tomto videu předvedl další možnosti využití aplikace Nearpod. Uvidíme se u dalšího videa.